Jak je možné posoudit, zda dítě správně pije? Spolehlivé informace o tom, zda dítě získává dostatek mléka, získáme pouze pozorováním kojení. Vážení není spolehlivou metodou na posouzení kojení, a to zejména v prvních dnech, kdy dítě pije relativně malé množství mléka. Vážením tak může dojít k podhodnocení nebo nadhodnocení. Při pozorování kojení můžeme vidět, zda dítě pije či nikoliv. Můžete si být jistí, že dítě získává mléko, když vidíte přestávku v jeho bradě, takzvanou pauzu v bradě. Potom, co úplně otevře ústa a předtím, než je zavře, následuje pauza. Můžete si to vyzkoušet i sami na sobě. Vezměte si sklenici s vodou, jednou rukou si dlaň položte na bradu a krk, napijte se a polkněte. Když pijete, brada poklesne a v době nasávání vody zůstane brada pokleslá. Když přestanete sát, brada se vrátí. Délka pauzy se liší podle věku miminka. Čím je pauza delší, tím více mléka dítě vypilo.